slova v literatuře a v náboženství? Jako je v tom nějaký rozdíl? No, myslím si, že vlastně jako zásadní rozdíl v tom není. Takže jo, zásadní rozdíl v tom teda... Není, protože literatura, je postavená na slovu, že jo. A náboženství jsou taky stavěno na slovu, zvláště jako to naše židovské. To je pravda, no. Ale zase v tom náboženství to člověk jako víc... Takže žádný jako větší rozdíl teda byste v tom asi neviděl. Jako závažnější. Myslím si, že ten problém nastává tam, kdy jaký je tomu slovu věnována pozornost. Že ve chvíli, kdy pokud je o náboženství, o židovské náboženství, tak tomu slovu je věnována eminentní pozornost. A vždycky se zvažuje, proč je to právě tak řečeno a proč je to není zrovna jinak. A v té běžné literatuře, která je taky psaná bez větší pozornosti k tomu slovu, tak samozřejmě taky je menší pozornost věnována tomu slovu od čtenáře. To je vlastně pravda, poněvadž jako v té teoře se každý slovo může vykládat že na 50 způsobů, když to v té, jako třeba jako v klasické knížce, to tam tolik jako těch jinotajů a věcí jako nad tím jedním slovem zamyšlení není, takže to abych asi souhlasila. A další otázku mám, že vy osobně jste věřící od malička, nebo jste k tomu nějak časem dospěl sám od sebe? Tak já si myslím, že v podstatě věřící je každý člověk sám od své přirozenosti. To patří k člověku. To znamená, že vlastně každý člověk nějak ve svém nejhlubším srdci a duši ví, že je stvořen a že prostě jako má nějakého stvořitele. A že ta jeho podstata o tom mluví. Jenomže vlastně lidi, kteří mají ten jako velký třes a moc jako na to, že no stvořil nás, tady nikdo nevěří a snaží se to vykládat jako vědecky, čili... Já vím, ale já o tom mluvím. Jenomže vlastně jako ta víra lidí, kteří nemají vlastně jako ujasněno, čemu vlastně jako věří. Je to jakoby nějaká potřeba se k něčemu podstatnému hlásit. Podstatnému k sobě, podstatnému prostě jako ve světě. A většina lidí si za to hledá nějakou náhradu, nějakou náhražku. Takže prostě jako v tom nejhorším případě si tu náhražku nacházejí mimo sebe. Třeba v nějakém zpěvákovi nebo zpěvačce. To je pravda. Prostě dělají si idoly. A nebo hledají prostě jako nějaký náhradní ideály. Jo. A v těch náhradních ideálech to bych možná věděla, proč poslední dobou lidi tolik jako dělají tolik reklam úplně ne, těm ufonům, že to je jako ufoni tady nás stvořili Marťani, zelený mužiček a jako podle mě to je proto, že lidi, když to jako bylo prohlášený, že kdo věří v Boha pomalu, že je nějaký jako děsnej, úplně mimo, že ničemu nerozumí, div na něj nevoláme toho profesora Chochaluška z toho filmu, tak lidi najednou jako podle mě začali mít tu potřebu v něco jako věřit, něco nadpřirozenějšího, co se vymyká normálu, proto si možná vymysleli ty ufony, poněvadž tam jim to přišlo být vědečtější a proto jako lepší než nějaký Bůh, o kterém vlastně neměli tolik jistotu, jestli existuje. Čili tak to vidíte. Že to je v podstatě, lidi si vymýšlejí vlastně jako nějaké ty
jako síly, tak aby prostě jako byli představitelní a zatímco dříve si vystačili s andělama, tak dneska prostě jako potřebují z toho vesmíru mít nějaký, jak se říkala, ty mimozemšťany, kteří přilejtají na nějakých lodích a nebo nějakých UFO. V tom vlastně jako se zase na druhou stranu ty lidi zase tak moc nelíšejí, protože vlastně jako používají ty představivosti, která je dneska představitelná a dříve vlastně jako se k tomu přistupovali trošku jinak, až vlastně jako měli ještě tu představivost, bych řekl, duchovnější. Jasně, takže dneska lidi prostě si představují víc takový jako sci-fi věci, když to dřív jim stačila ta představa těch jako duchovnějších věcí a byli s tím jako, a nevadilo jim to tolik. Dobře, potom bych to měla teda další otázku, že vy jste konvertoval až, když on byl 36, pokud to říkám správně. Je to možný, ne? No. A co vás k tomu jako přimělo a jaký jste měl k tomu pohnutky? To bylo v podstatě mnohem vlastně jako dlouhý proces, protože já když jsem se narodil, tak se byla válka. Když mi byly 2 roky, tak mi zabili tatínka, který byl Žid. A maminka nebyla Židovka. A potom po válce si maminka zase vzala Žida. Tak měl mi vlastního tatínka. A v tom prostředí, ve kterém jsme žili, jsme byli prostě židovská rodina, protože se to tam chápalo. Všude se to chápe spíš po těch tatínkách. A takže vlastně jako já jsem vyrůstal v tom, že jsem Žid. A pak, když už byl veliký, vlastně, tak jsem se začal zabývat víc o náboženství a filozofii. No a zjistil jsem, že prostě jako existuje taky židovské náboženství, že prostě jako to, že to není vlastně jako jenom křesťanství, až tím jsem byl. A z toho židovství já jsem znal vlastně jako jenom Šoa, jako to se ke mně vztahovalo přímo. Jo. Takže vlastně jako jsem se tím začal víc zabývat a přišel jsem, to bylo dlouhý vyprávění, přišel jsem prostě jako na to, že tam je třeba tu pravdu hledat. A konvertoval jste ještě v Československu nebo až potom jako v Německu jste s tím začal? Konvertoval jsem ještě tady, to bylo roku 1978. No a jaký to bylo konvertovat tady jako v socialistickém Československu za komunismu ještě za normalizace, kdy tady ta židovská obec nebyla tak jako rozrostlá a v podstatě tu skoro jako nějak se nepraktikovala? Tak pozor na to. Přece jenom tady fungovaly se to obě 2 synagogy, jak Staronová, tak ta jeruzalémská. A samozřejmě někdo si do toho moc nehnál. Já jsem to nemyslela tak, že jako já jsem to nemyslela tak, že se to nepraktikovalo, ale ta obec nebyla jako tak, nebylo to tak úplně možné, že jednak ten komunismus, že jo, a potom za to komunismu právě ještě po té válce ta obec byla trošičku, jsem musela vzpamatovat a hnedka potom přišel ten komunismus, čili se to nestihlo moc zrenovovat, čili takhle jsem si myslela. No tam byl hlavní problém byl v tom, že ta obec vlastně jako u tohle to nestála ani, poněvadž vlastně jako byla pod kontrolou té STB a toho režimu jako takového. Lidi vlastně jako taky o to nestáli příliš, bylo nás jenom pár, který o to stál. No ale hlavně vlastně jako o to stáli lidi, kterým vlastně jako nešlo tolik o jejich zaměstnání nebo nějaký postup v tom, nebo nějakou kariéru, ale prostě to už bylo hlavně o víru a o to, aby se něco naučili a šlo jim vlastně jako víc o tu pravdu, než o tu kariéru. A vlastně jako v tomto směru vlastně jako já jsem neměl co ztratit. Takže úplně lehké to nebylo, ale zase to nebylo nic jako nemožného.
Nakonec se to podařilo, když někdo, Yes. vždycky, když někdo něco opravdu Yes. chce, tak se mu to povede.